prosím, na chvíli, 2 vteřiny. Víro, pardon, Louky. Bohni se, prosím. Pojď se, ne, Ještě jednou, prosím. Tady nikdo nevidí, všichni chápou. Ukaž ty kačky, ty jo. Prosím. Jste uchylný. A co bys chtěla krevety nabáčený v rohlíkách, ne? Hej, bohni se, já ti pak ukážu kouzlo. S kloboukem, no. Prosím. Je, tak ga neukáže, Ale ty sbíráš něco. Tady šmataj hodíš to. Tamhle, no, tamhle to je, seber to. Tak něco hodím a ty půjdeš a zůstaneš. Šup, jo, ale. Pojď se, já ti chci ošahávat. Ne, stovku. Za stovku si natočím svoji prdel. No. Stovku mi tam hodí. Jasně, tady máš. 3. Startku ti tam hodím. Stovku se tady vohne s kamarádství, ne? Jasně, Báro, ty za stovku, já to nehrajem. Můžeme teda zahájit nějaký kamarádství, Tady Báro, na to nehrajem. Ty vole, to je úplně... Pojď sem, Báro, pojď sem. Já dávám svojí prdel. Za kilo si prodává prdel svojí. Se vohni, jo. Znáte Mystika? Jo, jasně ne. Já tam kouřím ptáky, prosím tě, vohni se. No tak za stovku. Klobásy. No tak dobrý, no tak se vohnu, ale říkám ti, že jinou příležitost nedostaneš. Dobře. My to chcem pak vidět ještě ze předu, baby. A třeba jinou příležitost Jo, dobrý, ale pořádně, fakt až na zem, fakt až na zem. Pohybám se. Jo, pohodě. Tamhle to je. Seber to. A máš smůlu. Už mi hučí. Hele.